Kendrick, oh, you don't like that, you offended, huh? Interesting. My interest is wherever the interest lives. Dividends. Counting up in, just make them attention, man. Go with the ends. I'm printing the paper every sentence is. Nigga, when I'm tripping all these answers, cause I own this bitch. Own this bitch, never renting, man. Building up this fucking money, making regimen. Need a blue face, bitches, zeros of them, yeah. I'm a big face killer. Ain't nobody Seděli, vole. Ale já jsem se tam taky musel vyhnout, pičo, to nejsou... Taky jsem se vyhnout. Tam hned dal jsem pičo na startu, vole. Jsme praskli čurák za chvíli z toho. Ještě se hrojte, babinky, vole. Ještě tady je kardioložka, ještě můžeš mít nervy. Jako mi přišlo, že jste... Děď, a stejně tam stojí na chlapsku jak píča. Za mě jste mě všichni tři kamo blokovali, jako. Doprava nešlo. Proč nešlo? To je blázen, vole. Ale jak on se narovnal, mi to je jedno, vole. A my jsme se smáli a ty úplně nervy a my jsme se ti smáli, vole. Pičo, hostí se, dětka, vole. Ale nechci se, pičo, to mě vyletěl tak jak vyvrští, pičo. Ty máš nervy z toho, že ubrníš motorce. To se špatně jezdí, pojď. Čau všichni, zdravím vás u nového videjka. Přijeli jsme do Rumunska a přijeli jsme tady na prodloužený víkend s klukama. Teď jsme trošku pojezdili, před 3 hodinami jsme přijeli. Trošku jsme pojezdili a budeme tady kempovat. Uděláme si nějaký ohýnek a to a zítra jdeme jezdit. Už jsem si stihl dát na kámen, na loket, takže doufám, že zítra bude trošičku lepší den a už jsem si to vybral. Je to tady nádherné a jedem do hor zítra, takže to bude top. Tak čus. Dobré ráno. 6:30. Šli jsme spát v 3:30. Já. Ostatní ještě seděli. A už svítalo. A takhle se blbě usírám. Když je nad váma bílo. Já budu v tom potoku proklínat dneska. Jo. Tak čus! Vítám vás u dalšího videjka. Vyjíždíme z našeho kempu rumunského. Tak jedem tam do těch hor, všude to projedem celé, to bude top. Už to miluju teď! Promiň! Wow, tak to je super tady. Hej, co děláš? Yes, sir. Jo. Krása. Včera jsem si dal, jsme přijeli, tak jsme se šli jenom úplně pomalinku rozjezdit a očouhnout. Tak jsem si dal takovou bombu na loket. Zrovna v letě nevozím lokty, že? Abych to trošku měl tělesnou teplotu v normě a dal jsem si pecku úplně. Syndrom posledního? Přijede jedem. Možná sama, ne? Bude
Jestli k tomu se jste mluvit do těch medvědek a teď nejdu nikam. Ale tu v Rumunsku jsou ti velcí medvědi, to nejsou také ty babátka. Teď jsme lehký cíl pro medvěda, ne? Nevazím telefon na motorku. Hej. A co když ho máte všichni, vole? Ty máš strach z medvěda. Se toho bojíš, jak ten malý medvěd, vole. Ty vole, jo, to je úplně o smrt tady, ty vole. Vidíš tady nějakou cestu dolů? Prosím, prosím, ať tu nic není, nezabiju se, prosím, prosím. Dobré? Vypadá fajně. To vypadá, že jsem safe už. Na tom listí to vůbec nevrzdí. Prosím, stůj. Ty vole. Krása. Jsme prostě uprostřed hor někde, to je úlet. Oh yeah. Kámo, tak to je nejvíc! To je super! Bože můj, hej, guma 25 motohodin a na tom suchu to bere, ty vole. Ta guma jede, vole. Krásné to je. Wow! Ty vole. Tam jak je ta křižovatka, tak tam doleva. My tam bydlíme, jo, někde? Žádost o ruku. To je hustá lavička tady, že? Si vyjdeš, kamo, na rande. Ty vole. Wow, bože. Ne, moje brzdička. Doufám, že to udrží. Ty vole, to je super. Jeď, Betíčko. Wow. Samina, mina, waka, waka, Samina, mina, Dobrý? Brzdit, asi bych měl brzdit. Tak, trošku jsem to nechal spustit, ale měl jsem sevřené půlky, ty vole. Já jsem to trošku nechal spustit a to nešlo vůbec z toho ukočírovat. For the sky, one day
Já miluji život! Ty vole! Uhu! Vracíme se domů, dáme oběd a jdeme jezdit zas. Tak čus! Tak teď se vám zabil. Zdravé stravování by Seba Samec. Oj, tady něco fajruje. Ahoj. To jeblo? Tak teď jsem si uvědomil, že půlku dne natáčím na výšku, na kameře. Takže to znamená, že nemám absolutně žádný záběr z dneška použitelný. Takže aspoň tenhle výjezd si dám ještě jednou. Ty jsi zase pichl? Tu v dušičku? Co? To není o to, že bych to nevěděl, to piče prostě jedu a jenom ps. Konec, vole. Zás píčo, jedu jak. Ty vole, tak já jim to zajedu říct, jo? On ti neřekl ten chalan? Ne. Proč on říká, že to jde říct jako nahoru? Tak možná jo, já jsem totiž se s ním potkal dolů, víš, asi to dám ještě jednou. Ale ne žádné bomby, hlavně nedávej plyn hodně, no. Jak je to možné, musíš ten tublis si koupit nový a ten rafek celý jako vyčistit a... Já jedu. Tak za chvilku. Hey, diamonds and minerals. Look at the bezel in general. I had to run it up literal. Worry about getting a check and it's digital. I had to go and just run up a bag. And when I say I ran up a bag, I mean ran it up fast. I had to double the price. Never make double it twice with the 10 on my back. That's why they bezel me out. Things in my life really stressing me out. But you can bet on me now. I got a necklace, I'm pulling it out. Push start, don't push me. You ain't nothing but a rookie. Go get a book. I buy shit, don't look. The jumper wet like book. I don't got a hook. Hey, I'm back in a minute. Swag is immaculate, bragging a bit. She gon' be calling me dad in a minute. Swear, please, nobody colder than me. Flow is negative to grace. Diamonds on me and they freeze. They wanna shine like you. Rockefeller, what they yelling. Johnny Dang with the bezel in the sky. Like jewels. Ain't jewelry stole the feelings. Johnny Dang with the bezel. They see reflection and they wanna be me. Cause they know I'm on another level. And they know they can never be me. Never be me. Johnny Dang with the bezel. They see my reflection and they wanna be me. Cause they know I'm on another level. And they try to live it life. Yeah, no time for backtracking. My tax bracket on a different level. Money talk is real long. These subtitles for the decimals. Double chains of Kimbo. My diamonds doing the most. Even blind people be squinting when I seem to get too close. But the diamond's just a perk. You know the kid was shining before it. Now they acting like disciples every time I start recording. Yeah, everybody wanna be fly like West. All black fit with an ice baguette. Bruce Wayne whip with a little bad bitch. Whipping out a 5 with a dark set. Motherfucker, I'm like the top flow views. If you ain't talking about commas, then I ain't fucking with you. I got $1 million mindset. Been plotting since the 4th grade. Ruthless type of drive. All gas, no brakes, bitch. Like you, Rockefeller, what they yelling. Johnny Dang with the bezel in the sky. Like jewels, ain't jewelry stole the feelings. Johnny Dang with the bezel. Dang with the bezel. They see my reflection and they wanna be me. Cause they know I'm on another level. And they know they can never be me. Never be me. Johnny Dang with the bezel. They see my reflection and they wanna be me. Cause they know I'm on another level. Já ten zvuk tak miluju, kámo. To je tak úžasná věc. Pičo.
Já si neumím představit, co bych dělal na 5 kg, kámo, tady. To nejde vyjet bez spojky, víš? To je nádherné, bože, to je úplně... Už vím, proč libavě říkají malé Rumunsko. Že to musíš znát někoho, kdo to tady zná. Tady bychom se sami nedostali. To ne. Kuba už tu byl prý. Já jsem tu byl. Tak si to pamatuj. To je zajímavé, že byste to tak projeli tu. Ale pak si to nepamatujete. Ty vole, teď ty jsi to udělal těžší než my? Co? Jsi to měl těžší než my? Děkuji. To ulez. Hodí mi vzali desku, tíko. Totální topovec. Všem bohům se modlí. Enduro zdar. Enduro zdar. Máme hotový víkendový tripek a teď mě Seba pozval na kůra a je to úplně popičí. Tak čus. Dobrý den, pan vodič, poprosím řidičský preukaz. Děkuji za sledování tohoto videa. Pardon, že se loučím takhle, trošku neobvyklej. Ale byl jsem tak unavený a už jsem normálně zapomněl natáčet všechno. Teď si dáváme v Hradeckých Teplicích už kousek tady u Žiliny, Pavrné vyřízený, už je skoro 7. A jsem úplně hotový. Gaia man. A budu se těšit u dalšího videjka, je to takové chaotické, problémy s kamerkou a dost jsme jezdili, nechtěl jsem být úplně že soustředěný na to, že si budu jenom furt klikat na kameru, chtěl jsem si hodně zajezdit, takže doufám, že něco z toho použiju a bude to fajn, takže díky moc za sledování, jsem rozespalý, teď jsem spal půl hodinky v autě, jenom tak rychle, ať se refreshnu, takže čus bus a mějte se.